Tady máme krásný skijový plot ze ski různých velikostí a barev, že? Krásný barvy, stáří, nevím, to se nedá vůbec určit, ale to je docela dlouhý, hodně dlouhý plot. Jo, máme tady třeba volky, rosiňoly, hodně rosiňoly, blizzardy, Atomic, Fisher vidím, to je tamto Kneisel, rosiňol, blizzard, to je nějaký český, já nevidím tady. Jo, Head, to znám, Elan, aha. Castle. Takže jsou, našel jsem něco. No jo. Salomon, vidíte, Salomon. Takže myslím si, že vyhrávají asi teda rosiňol nebo blizzard, těch je tady fakt hodně. A volky taky, asi v závěsu těsně. A jinak už nic jiného tady nevidím. Zajímavýho. A tady nějaký historický snowboard. Jo. Tady další. A ještě nám plot tady pokračuje. Ještě nám pokračuje plot. Pojď se podívat, ještě tady kousek je plot. Tady se půjdete podívat tady na velký javor. Tak se můžete podívat i tady nějakou pěknou sbírku. To asi z místní teda půjčovny, co jsem pochopil dobře. No, a tady jsou i běžkový, dlouhý, úzký a běžky. Další tam je historický snowboard i s vázáním. To je... Bože, co je to? Tady nám to končí. To je vázání, ne? Snowboard, takový starý. A tím to končí naše prohlídka místních ski historických. A tady na kraji je vidět, jak jsou nový, jak hezky svítějí ty barvy. A tamhle vzadu jsou vybledlí, takový ošoupaný, starý. A takhle to tady jde, no. Takhle to tu prostě je. Tady je Méďa s Baťohem turista, hele. To je Méďa turista s Baťohem. Dva tam jsou. Jo, a tady je historická kabina. Taky dobrý. To tady jsou ty lanovky. Ale dnes akorát mi do videa, jo? Tak se rozloučíme, takže to je všechno. Taková rychlá ukázka. Tak jo, se příště, ahoj.